Tak oslovil mě po konci sezóny, vlastně hned mi volal Jiras, protože se známe, nějakou dobu hráli jsme spolu v Prostějově. Takže ten mi volal, hned na to mi volal pan Grigera. Vlastně Zlín byl první z těch zájemců, kteří se ozvali. Takže jsme to dotáhli potom do úspěšného konce a samozřejmě jsem moc rád, že tady můžu hrát. Těším se na kluky, těším se na trenéry, na to, až začnou zápasy. A říkám, hlavně doufám, že budeme úspěšní a že ten rok bude klidnější než ten minulý. Osobně kluky neznám, znám je samozřejmě všechny, protože jsme proti sobě hrávali několikrát, ale osobně se s nikým neznám, znám akorát, jak už jsem říkal, Jirase. Určitě jo, určitě hrálo, protože těch nabídek z ligy bylo víc a samozřejmě se hrálo to velkou roli, že Zlín je kousek, mám to hodinu cesty, je to nějakých 60 kilometrů, takže jsem moc rád, že můžu být tady na Moravě. Plánuju bydlet určitě ve Zlíně, samozřejmě domů se občas otočím, ale chtěl bych bydlet ve Zlíně. Tak zkušenost, hráli jsme zase, jak jsem říkal, jak proti klukům, tak i proti trenérovi Vrbovi jsme spolu hráli, nebo proti sobě hráli v lize. Ještě když byl ve Spartě, potom na Baníku, takže takovou mám zkušenost a samozřejmě těším se jak na trenéra, tak na kluky. Tak vzpomínám hlavně na tu jeho úspěšnou fazonu v Plzni, jako to jsme všichni sledovali v televizi, jak se jim dařilo, jak hráli v Lize mistrů a tam vlastně to fantasticky táhli, měl spoustu úspěchů, potom se dostali do reprezentace, takže klobouk dolů před ním, před tou jeho kariérou, je to obrovský jméno a samozřejmě pro mě čest, že pod ním můžu hrát. Jo, tak samozřejmě jsem moc rád, že už vlastně jsem se zapojil teďka, my jsme si dávali s agentama nějaký deadline do toho 36. vlastně, abych od 1.7. už mohl někde nastoupit a jsem rád, že tady můžu s klukama být, protože ta doba je krátká a samozřejmě máme nějaký 3 týdny na to nebo 4 týdny na to se poznat, nějakým způsobem se sehrát a samozřejmě je to obrovská výhoda, že už jsem se mohl zapojit teď a ne třeba týden před ligou nebo potom v rozehrané sezóně. Tak určitě se nejlíp cítím úplně na hrotu, jako dřív jsem hrával, v dorostu jsem hrával i z křídla, ale to nebylo úplně ono, takže vlastně de facto, co hraju mužský fotbal, tak vždycky jsem hrál na hrotu a samozřejmě tam si myslím, že jsem nejsilnější a že tomu mužstvu můžu pomoct. Jsem vlastně typ takového agresivního hráče, vlezu do každého souboje, hodně běhám, takže samozřejmě pomoc budu chtít gólama. Doufám, že budu dávat góly, doufám, že budu hrát dobře a samozřejmě tomu týmu nějak pomůžu, aby jsme byli úspěšní. Ta cesta byla složitá, trnitá. Já jsem vlastně odchovancem Sigmy Olomouc. Tam jsem hrál až do juniorky, potom vlastně my kluci, co jsme se nedostali hned do Ačka, tak jsme odcházeli na hostování do týmu do 3. ligy. Tam se mi celkem dařilo, takže potom jsem měl nějaká angažmá ve 2. lize, ať už to bylo na Slovensku vnitře, nebo potom jsem se vracel do Česka, do Blanska, do Prostějova. A samozřejmě v Prostějově jsme se potkali s trenérem Jarošíkem, který si mě potom vytáhl do ligy. Ale říkám, ta cesta byla složitá, ale ničeho nelituju, vlastně beru to i jako pozitivum, že jsem o to musel bojovat, že jsem si to musel vydřít. Já už jsem to říkal v hodně rozhovorech, jako nejsem nějaký extra talent, ale všechno mám vydřený, takže o to je to sladší a cenější a užívám, moc si to užívám teďka tu cestu. No, tak samozřejmě doufám, že to bude lepší, ale máš pravdu, jako dva roky jsem byl v Teplicích, oba dva roky jsme hráli o záchranu a samozřejmě není to vůbec ideální, no, potom tam ten stres je obrovský a vlastně hrajete de facto o všechno, každý zápas, ale kluci to tady teďka taky poznali a jo, tak doufám, že letos ta sezona bude lepší, bude úspěšnější a že na to hlavně navážem a na ty dobrý výkony, co Zlín měl teďka ke konci sezony a začneme sbírat body hned od začátku, aby potom i ta druhá polovina byla klidnější. Jo, tak klub samozřejmě znám, protože říkám, hrál jsem dřív ve Zbrojovce, potom Sigmě Olomouc, takže my jsme se se Zlínem potkávali de facto každý rok v každé soutěži, takže Zlín znám, pamatuju si i nějaký kluky tady, proti kterým jsem nastupoval a samozřejmě v lize taky sledoval jsem Zlín, moc jsem jim přál, aby teda tu soutěž zachránili, protože přál jsem si, aby tady ty moravské celky to zachránili a co se týče města, tak jako nemám nějakou velkou zkušenost se Zlínem. Samozřejmě ty cesty do Zlína byly většinou na stadion a hned zpátky, takže nějak víc Zlín neznám.
Jo, tak ono je to všechno strašně narychlo. Vlastně ráno jsem přijel do Zlína na Letnou a tam jsme absolvovali první trénink a hned se jelo sem. A jo, tak kluci mě přijali, doufám, dobře, ale říkám, ještě spoustu času na to se nějak víc poznat a na to bude čas teďka. Jsme tady do čtvrtka, takže na to bude čas, jako toho se nebojím a na pokoji jsem s Janem.